Dobrý večer, anonymní kandidáte. Co pak si myslíte o pěstování rajčat v severovýchodní Čenteji? Tato půda je úrodná díky sopečnému popelu z Mordoru, který sem zanáší policejní pasáty. Pán Bůh z rajské zahrady si již postěžoval Evropské komise, že tyto rajčata obsahují daleko větší množství poznání než ta jeho. Děkuji, myslím si, že to byla vyčerpávající odpověď, nemám další otázky. Hezký den. Nazdar, kámo, moc se nevypiješ pivo brčkem. Nazdar. Pivo brčkem? Jako anonymní ekolog odmítám pití piva brčkem. Proto ti názorně předvedu, jak nahradím brčko stvolem pampelišky obecné. Ty vole, to není pampeliška obecná, to je smetanka lékařská. Pak mi teda podej tu lékařskou 12. Ano, takže tady máme lékařskou 12 teda. Ono je to pivo a tady je pampeliška. Aby jsme to vyzkoušeli, tak musíme oddělit květ. Ten tady sežerou broučci, takže je to celé ekologické. A nyní uchopíme z toho pampelišky, vložíme do piva a dáme se do díla. We don't like your kind round here. We don't like those flashy cars. We don't like that hippie hop. We don't listen to that rolling rock. We just fish and hunt all day. Sleep and drink beer, let me make this clear. If you ain't from these parts, don't come round here. If you ain't from these parts, beware, stay clear. Got my shotgun ready, hound dog and machete, protecting my still. A takhle se to dělá. Díky, kámo, konečně jsem se naučil něco nového o ekologii. A vy víte, co máte dělat. Pampeliška obecná. Hele, co ty si vlastně myslíš o cestování časem? A ty jdeš tím pryč už, sakra. Ne, normálně mě řekni, co si myslíš o cestování časem. Ty vole, teď jsem zažil velký třesk a konec vesmíru. Proč má kráva 4 nohy? Kráva 4 nohy? Tak to platí i pro vola, ne? A představ si, kdyby měli 2 nohy, tak by se nám pěkně zamíchali do společnosti. Nebo myslíš, že už se to stalo? Ty vole, zdrhej. Kdo myslíš, že je nejhezčí chlap? No já. A co ženská? Ženská? No já. Před operací.